Čus, já vás vítám u nového videa. Tohle to teda bude pátý díl ze hry Plants vs. Zombies 2. A myslím, že to nebudeme zdržovat, můžeme se na to rovnou vrhnout. Minulé... co tady máme? Jo. Minulé jsme, jestli si dobře pamatuju, tak jsme minule skončili, tak to jsme teda dohráli ten Egypt a jako jsme skončili u těch pirátských levelů. Jestli si dobře pamatuju, tak jsme skončili u Kernel Pultu tady na levelu 1. Pak a já jsem ještě šel do level 3 pro Snapdragona a teďka půjdeme level, kde budeme proti jako vyhrávat toho Spikevida. Takže vezmeme si tohle. A vezmeme si ty kitky, které jste ještě neviděli. Takže vezmeme si Kernel Pult, vezmeme si Snapdragona, vezmeme si asi Bonkčoje a Volnat. Tak abych to viděl. No jinak, začínají nám tady od nova lítat noví zombíci. No, nevím, že se budete asi divit, ale oni opravdu lítají, takže... Začínají nám tady vítat noví zombíci, což jsou teda, a oni se pak časem objeví. Doufám, že mi teďka vydělají stovku, dobrý. Tak, já zatím budu dělat sadu těch, a před to dám ten kernel pult, abyste viděli, jak to prostě vypadá. Prostě ona takhle střílí tu kukuřici prostě, no. Jak nějak nic zvláštního na tom úplně není. Tady si dáme taky zrovna, si dáme píšudra, aby se jim tohohle piráta. Tak si přidám rovnou další slunečnici. No víte, a teďka vyhodil, že vidí silnějšího zombíka, tak hodil takový to máslo. Tak to se hodí docela dost. Myslím, že ten kernel pult s tím ho dá i pak v pohodě. Začnu dělat řadu kernel pultů už. Kdyby náhodou přišli už zomboni. Jo, už jsou tady některý dobrý. Tak tam dole úplně nevím teda, no tak já si sem dám ořech. Tam nahoře, ne. Tak to jsem si ani nevšim. Tak on jako trošku v prdeli, no. Dobrý. Dali jsme to ještě. Co já se vůbec nehlídám. No tady toho dole v pohodě toho dáme. Ještě nahoru dám kernel pult. Jo a to jsou ty lítací s těma ptákama, tak to jsou ty nový teď. Jako oni nejsou nějak silný, jako nějak mega. Tamhle nám jde teďka ten ohnivý Snapdragon, který ho použiju teda mezi ty ořechy. Působí vlastně přes tři liny. A dokonce i s gbelíkem tady jde zombík, takže toho bych chtěl zabít co nejrychleji. Můžeme ještě power up. Který máme dostupný. No to dáme, to bychom mohli dát jako. Jo, mě až tam teďka půjde huge wave, jo. To není úplně nejlepší, no. Vystřelíme máslíčka a doufám, že ho to zastaví, no. Až tak před tady toho dám tohodle. Ať už ho boxuje. Ať ho zničí už. Před tady toho dám taky. Jo, to bychom měli dát snad. Ještě jim dáme máslíčko. Dobrý, no.
Tak vlastně ty Snapdragoni mají vlastně, že takhle střílejí ten oheň vlastně, no, takže. A ty kernopulty prostě házejí ten, že jo, kukuřici a občas hodí i nějaký to máslo. Tak a jsme u konce. No, a máme Spike videa. Uvidíme, to si taky ukážeme samozřejmě. No a Spike Weed, ten vlastně, to vám hned pak ukážu, tak jsme dohráli level, tak dostaneme piňátu. No a Spike Weed, ten vlastně je jako takový pichlavý, prostě, no víte, to je prostě Spike Weed. To je prostě jakoby taková ostnatá tráva prostě, která, když na ty zombíci na to šlápnou, tak jim to vlastně ubírá životy. Tak dáme další level. Takže půjdeme si dát ještě jeden level teda v Pirátech. Jo, už tam chodí ten, jestli vidíte tady. Tak nám tam chodí s tím sudem, který když rozbijem, tak v tom pak jsou takový malí zombíci. Takový malinky. Takže dáme tohle, dáme určitě tohle, dáme tohle a asi takhle bych to nechal. Já jsem si zrovna nevzal ten Spike Weed. No to nevadí, on stejně není důležitý tak nějak. Jasně, už jdou zombíci, takže já už si tady dávám hnedka píš šudra. Dalšího si dám. Tak, tam to budu vydělávat. To už nám tady jde rovnou tady s tím kůžovem, jo. Tak to musíme vydělat další stovku, no. To vypneme radši hned. A vyskočili z toho takový ty dva zombíci malý, takže není to nějak mega obtěžující, ale než rozbijete ten sud, tak to trvá jako fakt dlouho. Tady jenom kernelpu, tady ho odstraním. No máme tady dvě řady šudrů, no. Ještě furt jsem nerozbil ten sud, jo. No by až teďka. No, takže zatím to jako docela jde. Jako není to tak nějak jako ohrožující, ale. Rozbijeme tady sudík. Dole ho ještě nemám. Ono to je jako fakt taková oddechovka, se spíš říká, jako že to je spíš oddechová hra, ale ono pak v těch pozdějších levech to úplně není, ale i lehký, no, takže pojďte, bongčo, a vy to dáte. Bongčo je nahoru hodně dobrá kytka. Já bych udělal spíš dvě řady, jako no. Kolik jich tam jde? Myšlo asi 600. Úplně mega zombíku. No, vypadá, že jsme u konce, takže jsme získali nějaký papyrus, nějaký plán. Jo, ještě dva levely a získáme Spring Bean. Tak já tam dojdu a pak se ozvu. No, řekl jsem, že teda budu soulovat ten Spring Bean teda, ale já myslím, že tohle to bude zajímavější. Tady má vlastně rostliny, které vlastně
jsme dostali před chvilkou a koukal jsem, že v tomhle levelu prej má přijít takový ten obrovský zombík. Bude ten mega velký, takže na něj se těším. Je nějaký mega velký útok na mě, takže na to se docela těším. Vlastně power up je na tady ten, že jo? Kernel půl, ty teda budeme mít za chvilku hotový všechny. Jo, máme celou řadu kernel půltů, Snapdragonu i Volnatu. Tak. A teď už budeme jenom doufat, no. Dáme dvě řady Spike Weedů. Možná tři. Možná uděláme i ty tři, no. Cesta smrti, koukám. No už máme to teda docela plný, takže já dám kernel pulty ještě sem. Tak a sem. No tak to bylo jednoduchý. Myslím, že to takhle necháme zatím. No to, za chvilku přijde takový ten obrovský zombík, myslím, že v té poslední wavece by měl přijít. Jo, už jde, už jde, už jde. Kurňa. Ten velký zombík je furt stuhlej, takže jako... Jo, to by neměl být nějaký problém, ale... Ten zombon je velký, no, takže jako on toho vydrží hodně, no. Tak si připravu power up na toho, na dalšího. Ty a proč jdou tady tři? No, to furt nezabilo, pane bože. On pořád, jo, konečně, aspoň jeden umřel. To ne. Já tam budu dát pořád rostliny. Jo, umřel, dobrý. Aby to hitovalo trošku aspoň. Musí chcípnout taky. Chcípni už. Dobrý. Tak to mě docela bavilo teda. Zbývá jeden level do Spring Beamu a já přemýšlím, jestli to nemám nechat na příští díl. Ale nechte se překvapit, uděláme to na příští díl, takže... Já to tady teda asi ukončím a ještě uvidíme, jestli něco neobjeví. Dobrý. Tak jo. Tak jo, tak doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak po případě dávejte like, kdo ještě u mě nemá odběr, tak můžete dát odběr a uvidíme se zase u příštího dílu u Plants vs. Zombies 2. Takže, čau.